a jednu z nich budeš moct si vzít, druhou musíš zabít a třetí musíš ošukat. Jo? Zabít, ošukat. Takže. SpongeBob, Patrick a... Fuck, Mary, kill. Shrek, oslík a kocour. Jseš B nebo O? O! Co to je? Oho! Ostrava, už ty vole. Vítáme vás u 18. dílu jakoby podcastu. Klasicky začneme ochutnávkou pivo. To musí být. To musí být už. No, můžeš čím ani nevíc to otevírat, ty vole. To je hodně zkušený, kámo. Jo, tak to je. Pičo. Jestli něco umím. Tak je to otvírat. Oh, jak tam skočilo, viděl jsi to? Jsi to podrazil, to možná mám i dobrý řeči. Good, tak jo. Zarezpálec. Vypadá to takhle už moc dobře. Jo. No. Je to jak pivo přes špinavý trubky. Ty vole, správně, správně, ty vole. To je Ostrovan. Ostravar, no. Ostravar, Ostrovan. Ostravar. Tak už jsme to jednou měli, ty jo. Tohle jsme měli? Jo. To tady právě nemám, ty jo. Ale to jsme měli... Možná jiný nějaký. To jsme měli kdysi, ještě nic mají, netáčeli nic. No, 3,5 dám. Až taková libída? To je pod Bertoldem, ne? Bertolda tam nemáme. Aha. Musím najít v podcastech starý, tyhle. Napište nám někdo, jestli nevíte, jak jsme hodnotili Bertolda, tyhle. Pěkně hrusný, skvělý pivo, tyhle. Nechutnáme to. Nechutnáme ne? To mně přišlo to... Ne, vůbec. Co jsme to měli, to bylo horší, to minule. To druhý pivo, nevím, jak se plavčík. To jmenovalo. Jak mě to nenapadlo? No plavčík je, mě teda vůbec nekoupil. Plavčík nebyl dobrý, no. Byl jaký bezbublinkovej. A jako vím, že jsem to říkal někomu. A víš proč? Proč jsem ho vybral já? A on mi říkal, jsem to říkal kámošem, mi říkal, že jsem dement, ale to je super pivo. Jo? A já nevím, je to... Vždycky se kamarádi, čo? No, strávil, jo. Nervím, to... Já nevím, já to prostě... Připomínáme to doby, vole, jo? Sparingu, kámo. Pamatuješ si sparing? Ty krám, ten ježek hrusnej ředěnej půl na půl vodou. Ty píče. Já to udám 4,5. 4,5? Takže bylo 4. Já to takhle nepřijde zase tak hrubatný. 4,5. Minule si dal Starobrnu 4. No, tak to tak odpovídá. Starobrnu bylo hrusnější než tohle. Herolda 5. A plavčí kohny 4,8. Takže se držíš svých těch, no pravda. No. Začni svoje to. Co jsi nás přichystal minulej týden, vole, tady všechny. Všechny tři. Jo. Včera jsem to podstoupil, ty vole, skončil jsem v práci, no v práci, dělal jsem věci tak... V 10. Jako ten film? V půl 11 jsem si k tomu šel sednout. Jako ten film? Jo. Myslíš? No. Tak já nevím, viděli jste to teda, já jsem si koukal včera a jako... Řekni, okej. Jaký, tak jmenoval se to Power of the Dog, tak nějak, no, psí síla, ty vole. Ale kámo, já nevím, bavilo vás to? Já k tomu mám to. Tebe to nemohlo bavit, protože to bylo o ničem. A tebe to jsi to musel milovat, protože to bylo o ničem. Tak já právě naopak nevím vůbec. Ne? Já vůbec nevím, k čemu se mám přiklonit vůbec. Jakože mě Cumberbatch se mi líbil, ten byl úžasný. A Kirsten Dunst byla Oscara nazdar. Kirsten Dunst byla úžasná. Co? Byla úžasná jako alkoholička, byla skvělá. Tyvole, tak to bych neřekl zrovna. Jestli to všechno, že to bylo takový všechno o ničem, kromě jako toho, jak on se tam jmenoval, Phil. Ne, jako, já jsem si na začátku jsem si říkal, buď to je udělaný z divadelní hry, anebo by to byla skvělá divadelní hra. A na konci jsem si říkal, to byl skvělý seriál. A ono to má nějakou předlohu, nějakou knižní, ne, myslím. Ne. No, to se to ty taky není, jsem myslel. Ale v komentářích jsem nějak čet, že to je jako těžký to přesunout na jeden film, takže asi jo, no, asi to byla nějaká knižka. Jako ono, jako řekl bych, že tam bylo jako hezky vidět, že vlastně... Můžeš udělat film, jak se to, kurva nic neděje. Jak se to natáčilo, ale vlastně ty postavy se nějak měnily, že jo, ale to nebylo na té kameře, že to bylo vlastně... Rovno, no. A mně to přišlo jako zajímavý, že ty jsi prostě mohl... Si jako myslet cokoliv vlastně, že jsi mohl prostě domyslet jako na tvýho gusta, jako co se tam třeba stalo s tou postavou, nebo proč jako se začala chovat takhle zrovna zase a tak. Takže vlastně jakoby za kamerou bylo... A to jak tam bylo to 1, 2, 3, to bylo jako roky, ne? Jsem to tak nějak si říkal asi.
Já, nebo jako, kapitoly, to spíš kapitoly, jako kapitoly, jako kapitoly než roky. Protože jako mi to dávalo smysl, že jako tam vlastně přesně nevidíš, jak oni se dali dohromady, že jo, s manželkou nebo jako s novou manželkou. Ale nevím, no, jako mě to přišlo jako prostě... Jakože to bylo na začátku, nebo jako... Jakože jak dlouho, víš, jakože najednou se k němu stěhovalo, už a najednou se prostě jako dali dohromady. Já si nechápu, že v té době to asi bylo rychlejší, ale všechno, ale myslím si, no, že... Určitě, no to já jsem to pochopil, takže to prostě, že celý ten příběh, co se tam stal, nebo jako celý ten příběh toho filmu byl třeba prostě jeden rok, podle mě. Tak já jsem si právě jako to bral. Třeba 10, víš, jako klidně. Nebo jako 5 jsem to bral, jakože 5 let to je. To bych klidně vedal. A tak mně přišlo, že ten mladý, že byl prostě ze mnou na prázdninách, takže podle mě dokončil jenom jeden ten rok té školy, no, jak tam byl. Podle mě to fakt, to rozmezí bylo maximálně 2 roky, ale spíš bych řekl, že prostě no, rok a čtvrt. Až prostě, že by to bylo nějak jako třeba díl, než prostě ty 2 roky, nebo prostě... Jako působilo tam mě trošku, a to se ale bude dívat, to předává jako Ozark, víš, jakože to mělo úplně úžasnou atmosféru. Bylo to jediný, co jsem řekl. Jako to bylo atmosféru. Užil, jo, prostě bylo to, že jsem na to včera čuměl, já už jsem byl unavený, jako mě to nějak nebavilo věc, ale ta atmosféra mě fakt jako vtáhla a chtěl jsem to dokoukat. A nejenom kvůli tomu, jak se tam bavit. Já jenom kvůli té atmosféře jsem to dokoukal. A kamera nebyla špatná ještě, jako, ale... No jasně, no. Tak ono, co jsem jako četl v různých těch komentářích nebo diskuzi, tak ono, že to bylo nějak, že ta režisérka, že natočila nějaký film podobný a že to jako, že to je na ten stejný tak stejný. První kráva, nebo jsem slyšel k tomu přirovnání, že to taky jako western, který není o střílečkách, ale tak, je to o těch rodinných dramách. A je to 2019. Já jsem na to dneska koukal, no. Jakože právě, že mi to, jsem koukal na komentáře, ale jsem se taky nemohl rozhodnout, co jsem o tom vůbec myslel. No já taky ne, já právě vůbec, ty vole. Ale skvělý seriál by to bylo podle mě. Fakt jako prostě šest dílů v jedné sérii, víš co, víc popsat ty skvělý charaktery, vole. Ukázat trošku ten jako růst a vůbec proč se děje to, co se děje. A nevím, jako ve výsledku se mi líbilo i... Ty já teda můžem spoiler už. To je blízký. Můžem spoiler? No, jako power of dog. Co když se to jako vemeš a není to dog. Tak si mi to víš, jak jsem si říkal, jestli tam není ten, i ta jako... Ta slovní hrátka s tím. No, ale... Příště něco jiného. Ale tak jako to nemohu. Jako já jsem to v půlce, já jsem se ani nepodíval na trailer, nic. No, a už si koukám, tyba, to už nějaký dlouhý se kurva vůbec nic neděje, nebo tak si to stopnul. Teď jsem si chtěl přečíst ten popis, říkám, tak jako, asi jo, no. A už si říkám, tak už je půl hodina do konce, tak teď tyba, jestli kurva něco stane. A kurva nic ty z toho. Jako čím díl to jako to, tak si říkám, že to jako ten nápad, ten příběh je jako dobrý. Ten nápad, jako co se tam vlastně jako stalo. Ale mohl by to být dobrý začátek třeba. Netflix by to byl dobrý, prostě desetidílnej Netflixový, yes. Prostě tak. Yes. Ale ještě to... Jako s největší pravděpodobností toho hodnotím 3 z 5. Já jsem byl taky 3. Jako fakt jsem chtěla 2. A říkám ty, jako se prostě... Nevím, no. Ale mě to pěkno, i práva se mi líbila docela. Se mi zdálo, že to nebylo taky až moc jako... přehnaný to westernovský, ale že to bylo jako prostě pěkně udělaný a prostě ty auta takhle, nevím, jako jak to tam vypadalo, že v tu dobu, ale je to taky takový divný, když si představí, že vlastně to byla první světová válka, že po první světové válce, takže už tam nějaká technologie jako byla, sice minimálně. No nad tím jsem přemýšlel, co to už měli takhle, jako já nevím, já si to nedokážu představit, já jsem debil na dějepisy, a to už měli takový papír, a to už jezdí v autě, jo. No jasně, víš, jako, jo. Ne, já neříkám, jak to je moje debil, to je moje jako neznalost, ale prostě jsem jako, ale pak jsem si říkal, že ten datum, jako, že to už asi jo, jako, ale... No možná bychom mohli, nechceš doporučit nějaký jiný film, na co se nám do konce? Teď nemám. Do příště, ne? Jako já vím o jednom zase dalším, co vyjde v pátek, ale, tak nevím, jestli to stihnete jako do příští soboty. Uvidíme, se zabrou blok, vole. Ale nevím, jak se jmenuje, to ty netyp nevím. Jseš na drsně jako 8? Já jsem to chtěl. To nevím, teď jak se to jmenuje. Ta byla ULN, že jo? A ptali se tam na ty plastiky a tohleto. Oni se tam dělali prdel z toho, že to mají prostě z předkožek jako nějakých korejských těch malých dětí, že jo? Ale to určitě není jako prdel, no. To je asi pravda, 100%. Ale jako... Ale tak vole to... Kolik je 72, ty vole, ne? Ten Bird Box nebyl si špatný, ne? Ne, nebyl. Ale Quiet Place bylo 30x lepší, no. Cože co? Quiet Place bylo 30x lepší. To nevím.
Jako oni nemůžou mluvit. Protože ty mimozemšťané jako asi to bylo lepší. To úžasný. A dvojka je taky skvělá. Dvojka je úžasná taky. Fakt je to super. A tam je vlastně Cillian Murphy. A... Jo, no, jako můžem dát něco. Já bych dal možná nějakou tu. Ty jsi viděl Mafiány, že? Já jsem teďka přemýšlel na Mafiány, že si musím posílit znova. Goodfellas. No, viděl, no. Já jsem to asi neviděl. Ty kasino? Já vím, no, co neděláš, jo. Tak už jako můžu se na to chvíli. Já bych dal Mafiány, to je já vím, co tam, jak se tam děje a takhle, ale už jako... Já jsem to právě dal, hlavně, že to byla předloha pro Mafii, vole, jako hru. Kapany. Ale, no každopádně, jmenuje se to takhle. Unforgivable, okay. Německo, mě baví. Vychází to příští pátek, myslím. A Netflix, jo. A na Netflixu je to 100%. 10.12. tak to je... A nebo ložený, no. Je na Netflixu nějaký ten film nebo seriál s Jakem Gyllenhaalem, prej? Gyllenhaalem? Jak to? Jak... A že je to jako takový, že nemáš na konci rád ani jednu postavu. Je to nějaký film, myslím... Film, myslím, že... Byl jsem o tom Bad Friend, právě. Takže jsem tam nějaký Nocturnal Creatures, tam je takovýho. Jsi mi o tom říkal? Říkal jsi mi o tom, že jo? Přesně jsem o tom mluvil minulý podcast. Tak já to, proto to mám v tom listu, vole. Proto to mám v tom listu, proto je tam od tebe. Já bych se to zaškrtával, říkám se ty vole, že jsem mi to někdo doporučoval, ale já jsem to našel. Tak to je tak to klidně, to sorry. Jo, jo, tak já jsem to viděl nedávno, no. Já jsem to viděl tak 14 dní zpátky a včera jsem na to koukal máma, myslím. A to je ale, to je fakt dobrý film. To bych asi dál, ty jo. Tak se na to, já se na to teda už nepodívám, že jsem to viděl fakt... To chci něco, co to je jedno, a to vymyslíme jak to. Good. Máte ještě něco pro vás připravené dneska otázky? Já jsem takhle makal, ty vole, na piču. Kde makáš? Ne, já jsem měl nějakou jednorázovku, jsem si našel. Kámo, borec, holku, ty... No to cash by, kámo, ty vole, to holka má... No, kdyby někdo chtěl, Jirka hledá. Fuj, hledá. Tak. Jednorázovku. Brigádu, ne, právě, ne, to holky na to seru. A to už jsem starý. Ale jenom čím nejvá. Ale, co jsem chtěl? No, borec, ty vole... To dělá svatby. Komentář, pište otázky nebo tak. No, ale ser na otázky. Řešíme. No. No, tak borec, ty vole, dělá svatby, no. Ty vole, takový voser, kámo. Takový píčový okolo toho. Počkej, budeš to vyprávět nám, jo. Ty, co vzrostli z gastra. Dělali v labutí nic jiného, než tahle než nábytek z patra do patra. Skrvený židle, vole. Ty vole, to bylo hrozný. Ale to je dobrý, no, měl jsem 2 kila na hodinu, ty vole, pohodičkovi. To je fajn, to je lepší než, tak 4x, než my jsme to měli pracovat. Takže docela pohoda, no. Ještě jsem stavil nějaký regály posraný, ty vole. Ty vole, no to je nejlepší, no, chystat to, ty vole, a pak čekat, pak je spíš lepší ještě čekat na to, než oni se dovožerou, vole, a dotančej, abys pak mohl ty věci skrčit. No, já jsem ukázal, jsme strašný, stěhovali ne? Sklad, se dělali nějaký nový sklad, jsem stěhovali starý sklad do novýho. A říkal mi, že se mi ozve někdy v lednu, že budu mít nějakou výstavu, takže tak. Právě jsem psal na ten inzerát a samozřejmě jsem se koukal na první co, takže jsem se kouknul na tu firmu a ta firma prostě IT a mi volá a říká, no budeme stěhovat nějaký dekorace na svatbu, říkám, ty pičo, tak odkud to jsem čekal, že budu prostě stěhovat počítače nebo tak nějak, prostě výpočet. Dekorace, výpočet, jo, výpočet. To se hodí, no. Takhle jsme stěhovali tohle, no. A on mi říkal, že má asi 3 další firmy a tak. Jak je dobrý, jako, no, když budeš půjčovat třeba jenom to nádobí skurvení. Si vyděláš dost, no, potřebuješ na to prostě 10 tak mega, podle mě, klidně. No. Klidně 10 mega, prostě na to, abys pořídil to, co jako ty firmy. Tak rád někdo říkal, že lešení, tyvo, že to je... Lešení je dobrý. Král. Lešení je fajn, no. To pronajmeš vlastně za mega vol na půl roku, na 3 měsíce. A co lešení je dál? Fajn. Ale to bych nechtěl stavit, tyvo. Abys to půjčoval, jenom prostě, bys to měl prostě. Ty to nepůjčíš. Ale tak si, kámo, stejně, hele, když bys to třeba jako takhle chtěl půjčovat, tak bys rovnou, že jo, jakoby, že bys rozšířil sortiment. No to jo, ale určitě bych to nestavil sám teda, vole. Takže jako bys to rovnou mohl stavět, že jo, mají. No jasně, tak to by jako bylo to. Takže podle mě to jen tak nepůjčil to rovnou, vole, že jo, počítaj, že to tam dovezou a postaví. Ty nepočítáš s tím, že já už mám 4 ty naše, který půjčuju. Takže můžu to jedno, že mám lidi, kteří žijí za mě. Tady. Proto tady sedí na starém nábytku ze zahrady. Po Dominika. Co jsem přivez já? Ty čo? Kamo, já nezapomenu. Bary, že jo? Já nezapomenu, vole, když ještě by bylo... Jo, sorry. Lešiště. Baru, všechny nejlepší k svátku. Fáme, Bary, dneska? Čau, Baro, kámo. Popřál ti tak, že teď už to prostě jenom.
se nemůže říct nic. Ale... Abych se na to vzpomněl pak. Mě pobavilo, vole, když bydlel ještě na tom Žižkově, kámo, tak on tam prostě uprostřed chodníku byla nějaká židle hnusná, prostě od barvy, tak ale to byla hnusná. Super, ty vole. No a prostě si vzali, no ty vole, to byla odporná, ty vole. Dobrá, nějaká prostě, takováhle, to si klasická židle jenom byla od barvy. Dřevěná, no, hnědá. Fresh. To jsem asi viděl. Jo, určitě. Jo, to jsem určitě viděl, takovou hnusnou, vole. Ty vole, od barvy, ty vole, to tam všechno nebo, ty vole. Ty vole, tak jsem potřeboval židli, ty vole, co mě chceš. Nemám auto, nemám brachy, nemám na lítačku, jak musím brát po těch po ulicích. Ulice, vole, mi dala, naučila mě všechno, vole, co mám. Jsem nesmazal tebe. Co vůbec, co ti řekli na to... Ty videa předešli. Jo. Na tu zprávu. Na tam brze, na jakou? No na ty videa, na ty peníze. Jo. Dali ti OK? No, dneska jsem točil, všichni chtějí rozdávat brachy. Všichni. Dneska jsem točil, že to 8 videí, abych tam měl do konce měsíce. No tak jsem tam natočil, teďka musím se stříhat, editovat a všechno. No tak nádhera. To si... Na to bojo. Ty jo, chtěl být skromnej, ty vole, spas mu říkal tady, vole, kurva, pořád. Chtěl jsem jít o třetinu míň. Fakt. No jakože chtěl jsem, říkal jsem si tam, tam jako chci být. Bo chci, jako myslel jsem si, že dále kvátí, no. Tak. A furt se nebyl jistý, jak jsem ještě tu SMS-ku posílal já, vole. Takhle pestíkem. Ty bys mohl poslat víc těch zpráv, jestli to takhle, jestli to by to jde, ty vole. My jsme poslali dohromady, tady tak 10 mailů, ještě nikdo neodpověděl ani ne díky. Kano, rozvědět. Takže jste nabízeli svoje služby. A mrdne na vás. Nezapomněl jsi se toho čmiknout? Co je to? Jo. Jenom míň, no. Aha. No to pak jenom, jako, pak ti to tahá trošku míň, no. Já bych chtěl udělat takový katr, že ti tam jako vyřízne tak jako Bčko. Že si nevyřízneš, že to nesekneš celý, ale že prostě jenom já tak si vyřízneš takový Bčko. A prostě koupíš to díl a pomalíš, ne? Chňápu, chňápu, kámo. A stojí třeba litr. Jako jenom to... Dvoře závodko. To ukousnu a stačí. Zafre. Já si... Máš vykecí tabák ještě víc, než taky. Já to vlastně ukousnu půl hodiny předtím, než se budu chtít kouřit, že jo? Stavl vlastně, vole. Jsme byli s Láďou v té restauraci tam u nás a předtím jsme jako koupili doutníky, ale jako to je nějaký třeba dražší. A, ale, ne, ale zapomněl jsem si vzít ten katr. A tak jsme jako, jestli náhodou ho nemají náhodou v té... Ne, ne, ale můžu ti půjčit prkínko a nůž, říkám, ty vole, doutník za 300 a to tady budu že pojítlat, ty vole, na prkínku, to si to radši nedávám, ty vole. Ty vole, taky to, veď. Taky jsem to dělal. To jsem i na prkínku i místo drtičky. No, to mě nepřekvapuje, vole. Jdeme na další segment, budu vás přichystat jednu hru. Dokonce jsem přizpůsobil, přizpůsobil jsem to. Ty tady seděl o půl hodiny a ťukal, já jsem měl nervy, že něco děláš, já nedělám. Vlastně vypadlo, že píše otázky na podcast. Aha. Mám asi 6 jako různých her, který můžeme hrát, samozřejmě budeme hrát všechno. Her, ale jako nebudu se vás ani ptát, že vím, že u každý Jirka řekne, takže prostě vlastně hraješ, Jirko. Pojedeme, fuck, marry, kill. To víte co, ne? Ne. Dám ti 3 lidi, nebo 3 postavy, nebo cokoliv. Jo. Je to teda vás, to, aby se nikdo nedostal do problému. A jednu z nich budeš moct si vzít, druhou musíš zabít a třetí musíš ošukat. Jo? Vzít, zabít, ošukat. Takže. A SpongeBob, Patrik a... Fuck, Mary, Kill. Shrek, oslík a kocour. V otách, jako, chápete, stop. A se ptáš obou nebo jenom jeden? Já to taky musím myslet. Shrek, oslík a kocour. Tak 3 hlavní z toho prostě ze Shreka. Tak jo, ale. Tak ošukat bys měl oslíka, protože nebudeš první ani poslední. Ne. Já bych si vzal oslíka, s tím měl tom byl pocket. Ošukat bys Shrek, no. To... No, ty vole. Shrek je slov, jo? Shrek je co? Shrek je slov. Shrek je láska. Aha. To je to? Takže on zabije Shreka. To je taky meme, že jo? Všichni milují Shreka. Ne, musí oslíka, se bych pokycal. Potom, no, jo. Zabiju Shreka a ušukám pana Kocoura. Ty král, kde si ho představa. To pojď,
Jako, já nic proti Šrekovi, a Šrek vychází asi na zabití. Ty vole. Ty jako, a co by si, a je to, co si... Jo, dělej. Dobrá, gula. Oslík na voškání, kočku si nechal. Ty vole. Tak já jako taky vemu kočku, no, protože ty vole, to je hrozný swagger, že jo. To je prostě jako sám pijak, kde mám postel. Potom toho Jirka Vošuká už moc swagger nebude. Já se ho vemu, vole. Šreka omrdám, protože Šrek je slov, prostě. Jakože nechci s ním žít, že protože prase, ale jakože... Tak švihnu ho tam. Ale zabije to oslíka nemůže. Ako zabiju oslíka, protože furt mele ty vole do píči. No. To je hrozný, to bych nevydržel. To by mě asi nevedlo. Já myslím, to je Eddie Murphy, nemám pocit. Jo, já jsem to řekl, ne. Jeba to byla Eddie Murphyho, ty vole. Ako to je Antonio Banderas. Jo, vidíš, vole. Ale nevím, kdo mluví. Antonio Banderas. Nebo ty vole, nevím, mluvíte. Oslíka a Šreka mluví... Tim Allen, vole. Pak tady mám Ross, Chandler a Joey. Tam je to docela jasný, si myslím. Ross, Chandler... A Joey. Ty pičo. Tak počkej, tak to řekni schválně, no, si myslíš, že to je jasný. Vezmu si toho, že jo, vezmu si Chandlera, na 100% prostě. Jo. Protože jako sorry, ale to je prostě jako Chandler. Materiál. Ross, vole, je každou chvíli zamilovaný někoho jiného, tohle je loajální klap, vole, který je vtipný a prostě s tím ty děti vychováš, jo. Sice mám trošku problém, vole, ale jako jinak je to v klidu. Joey ho obrdáš, protože to musíš vědět, jaký je, vole, jako chce Joey Trebiány, ty vole. Joey. Jak to jde? Ako, to jde? A to se zabiješ, protože co budeš dělat s takovým člověkem, tyhle do píči. To prostě jo, jaká jste osoba vlastně. No, ať jdem omrdat svojí sestřenici, víš co? To bylo v tom díle jednou, že? Já nevím. To byla zkvásená, ale jako na sra to bylo. Jo, tak to máme stejný asi, no. To je asi to nejlepší kombinace, co by mohla být z toho. Já si myslím, že tohle to je jako docela jasný. Ale jestli mě vybereš... Všechno nedává moc smysl. Jestli mě vybereš, jsou to dobrý. Ne, já souhlasím, já bych to řekl úplně stejně. Okay. Já měl strach, že řekneš, že Rose nezabije. Ne, Rose nezabije. A pak tady mám, fuck, marry, kill, Bezos, Bill Gates, anebo Stephen Hawking. Já čekal, že to řekl. Tyhle jsem vymýšlel já, ty, jo, ty trojice. Čekal jsem Elona. Čekal jsem Elona. Ty má jako jo, no, dávám větší smysl, nevím, já jsem chtěl Hawkinga. A neznám žádný jiný jako ty, Neil deGrasse Tyson možná. Elona bych si vzal, tedy by to, tak ten má teďka nejvíc peněz. Bezose bych zabil. Okay. Gatese bych si vzal. Do huby. Do huby. Protože já bych si ho vzal, protože doufám, že fakt včera instaluje ty čipy do hlavy. Já bych si hrál místo, Do hlavy. Hezky. Lásko, jsem doma, vole, jdu do herního koutku a tam bych prostě viděl prostě Johnny, vole, a prostě bych ho, vole, to ovládal, takhle. Žádný čipy neinstaluje, prostě, ty vole. No já doufám, že jo, abych si ho mohl vzít, ne, a mohl si hrát, vole, nesed mi tady, kurva. A chceš jako pošupet Hawking, jo? Jo. Jo, huby. Ne, zase nemám rád, takže ten prostě musím být. Proč nemám chtěla být? Oh my god. Jak je to sra? Prostě moc, vole, neplatí daně. No, co ty? Ty vole, tak je to těžké. To byla lehký docela. Tak říkaj, počkej, tak říkaj. Tak vole, no i když. Já mám nejlepší kombinaci, sorry. Já bych si vzal, ne, já bych si vzal bez zase. Já taky bych si asi vzal bez zase, protože bych chtěl s tím bejt, když on se smíje tím svým ho smíchem. To by mě podle mě nikdy neomrzlo. Mohli bychom lítat do vesmíru. Ale asi Gates je takovej... Nej, Gates se zabiju, protože vole ten... Instaluje čipy. Ne, víš co, já si vemu toho. Já to udělám takhle, promiň. Vemu si Stephena Hawkinga, protože tomu vždycky dokážu utéct, vole, když ty na sebe. A brzo umře. Omrdám Bezose, protože ho omrdám tvrdě, protože se zaslouží, vole. A byla Gates se zabiju, protože sorry, no. Pfizer food existuje. Nebo... Co udělal Pfizer nebo Johnson & Johnson? To bych chytal. On má nějakou jinou ještě? Ani jedno. Ale on má něco společného s těma... On má jaký očkovací, že? Musí mít něco společného s těma očkovací. Tak možná tam dal nějaký prachy. Ale Pfizer vole... Sponzoruje, no. Tak je to z toho. Takže to bych chtěl. Jsi volná. No a skončilo se jakýho pomrdání Hawkinga. A Jeffa si to a bylo zabít. A? Nechápu. My to máme rozdělaný pro určitý věci, které... Navíc Rolák jezdil, vole, k Epsteinovi na ten, vole, to byl nějaký úchylák, ty vole. Pro?
No Gates, že jo, ten taky jezdil k Epsteinovi na ten ten. Ale jenom čtyřikrát, vole. To se nepočítá. To nevím, jestli to, ale... Byl konci... Clinton tam byl 20 let. Ale Epstein, vole. Potom nějak, co ho zabil. Potom nějak, co ho zabili, tak oni se přece rozvedl s tou manželkou a začali vyplavávat tyhle ty věci, že on taky byl na tom ostrově a takový. To pravda. Nebo Jirko, pak si to budeš moct vzít. Máš dnes... to. Teďka to mám rozdělený pro oba kvůli právním určitým věcem. Právně tak to nechápu, ty vole. Nebudeme zmiňovat tady. Dennis, Mac a Charlie. Dennis. Bill Burr, Tom Segura a Joe Rogan. Dennis, Mac a Charlie. To je It's Always Sunny in Philadelphia. Jo, ha, jo. Takže. Ale počkej, jak jsi to říkal ještě jedna? Bill Burr, Tom Segura a Joe Rogan. Já Kužu? Nechci zabít ani jednoho. Já to mám jasný. Takže Dennis se zabiju, Maca si vemu a Charlie ho šukám. Mm, stejně, no. Dennis se... Jo, no, dává to největší smysl. Meka ovlivníš, co nejvíc to půjde. Veštít. Ale je to fešák, ty co? Ty vole, nechci se zabít ani jednoho. Ale asi už zabiju Billa. Ale tak jako spíš to. Protože to bude nervák určitě. Ale když z těch tří si nemám vybrat, tak to. Když si musím vybrat z těch tří, nechci. Tak vybíráš na tyhle věci, ale nevíči hypoteticky, vole. Jak už zajít tam nechci zabíjet žádnýho. Nechci zabíjet žádný a vezmu svůj Seguru, protože to, protože se, jsme se ani k tomu nedostali, já jsem o tom chtěl akorát mluvit, že, jako, že on působí, jak to má všechno srovnaný a ví prostě v tom, co, ví, co dělá prostě ohledně podnikání a teda a Rogena, tak ten je jediný namakaný, ten tam máš jediný, co si šáhnul. Jo, já si dám asi... Já jsem udělal moje rozhodnutí, bylo docela podobné. Já asi to, stejně jako tebe, a asi... Ty nezabiješ Billa. Ošukám Billa, no. No. Protože to, protože prostě bych si dal do Billa, že jo, ošukal jsem Billa. Oženil bych se s tím, s Tomem, asi s tím kvůli podobným věcem, protože to takový teddy bear, vole. No. A Joe bych zabil, protože bych byl pak nejlepší podcaster. To je pravý šlo. Takže to jsou moje table, tohle můžeme hrát úplně. Na zároveňský už jsou nějaký přeskorový postavy. Ale to je moje hra. Můžeme... Musíš Janemu vymyslet nějaký tři scénáry, nebo režiséry, to já nevymyslím. To je pravda. To je možná šlo. Které mám další. Můžeme hrát dál, jestli chcete, nebo můžeme bavit o něčem jiném. Dáme nějakou jinou, ne? Máme dál něco jiného. Už jsem zabil dost lidí dneska. Ne, já myslím jako jinou hru, anebo se bavit o něčem jiném. Jo, takhle. Já bych dal tu hru. Tak lidi, dej tu hru. Ty jsi to rozbil, že? Teď konverzace ustává, takže teď musíš teď nás... To právě má návodí, víš to tu. Teď nás musíš krmit. Ty to právě máme jako komedy. Mám tady, já pojedu postupně prostě. Dvě fakta a jedna lež. Dvě fakta a jedna lež, znáte, co to znamená? Ne? Řeknete tři věty, jedna z nich je lež. O sobě. Ty vole. Tak to abychom vymyšleli. Je to na dlouho, nebo to udělat na příště? To abychom vymyšleli. Tak vymyslete každý prostě dvě věci. Jo, okej. Jako dvě, myslíš jako dvě kola? Dvě kola. Dvě kola, chápu. A pak tady máme jako otázky. To byla taky jako hra jako z nějakých velkých těch deskových, že jak si vždycky vybereš, je tam ta otázka, deep, vole, random, relationship, taky dostatečky. Tady je, co je něco, co jste si jistý, že nikdy nezažijete? A proč? Co je něco, co jste si jistý, že nikdy nezažijete? Sex může. Já jsem jako čekal, že to přijde, no. Ale se může stát, ale když půjdu vězení. Dobrovolný sex může. Dobře. To přijímám. A proč? Musíme to objasňovat, nebo... Já jsem chtěl říct, Jirka, ne, že si tomu heroin, ale... se na TikTok. Jsem mu heroin, ale potom se říkal, že budu starý, jak si dám zlatou žílu. Právě, no, to bude skvělý, že? Takže to ne, tyjo, ale něco, co jsem si stěžil... Budeš TikTok influencer. To je pravda, to myslím, že nebudu, vole, protože TikTok je prostě vole, divný místo. Ale mohl bys být Instagramový influencer? A co tam budu dělat, kurva? Když ty to máš zajímavé. Úplně to, vždycky, když jsi třeba na streamu nebo to, tak to by to úplně koluje v krvi. Furt streamu. Že jo?
nech to mění. Něco, co nezažiješ, jsi si jistý, že nezažiješ a proč? Já ti taky přemýšlím. To je zajímavá úvaha. Je to až moc deep, co? Je to moc deep. Tak když si na to vzpomeneš, to necháme dál, a když si vzpomeneš, tak to, tak můžeš. Je to jako jedinej vymyslený, co? Co je tvůj, tak můžeš něco vymyslet, ale jako taký blbý a jedinej vymyslený. Ne, tak říkaj, dál. Co je váš nejpoužívanější emoji? Ty vole, ten co tam mám nastavený, vole. Já si myslím, že ten vysmátej se. Od Číňanů, no, přesně, vole. Huawei, vole, mi tam něco. Já si myslím, že tohle je můj, no, tohle, anebo já, ještě tohle jsem použil. To úplně nesnáším. To úplně nesnáším, já to úplně nenávím. Já to miluji, to je úplně jako, to jsem já, víš co. Děkuji, jo, to nasírá dost lidí. Asi záleží taky, v jaký situaci to pošlu. No jasně, já to nepošlu, jakože když mi napíšeš nějakou tu, abych měl ten poslední, jenom ten emotikon. On už se nejde normálně. Třeba, jaký datum chceš domluvit schůzku. No, no. No. Jako on už nové lidi se nenomé prostě té smiley face, že jo, protože to lidi používají jako prostě sarkasticky nebo tak nějak prostě. Když pošleš mě to mrkací, mrkací je kurva, mě přijde úplně ironicky a to samý palec. To jsou jo, ale, tady ale tady tak palec dostaneš, protože vole, to je klasika, no, napíšeš prostě borce takovýhle, s takovou slohomkou na palec nahoru a to už hned že jsi v píči prostě, vole. Já nevím, mám se to asi nestává mě, jo, no. Píšeš takový si to... Ne, ne, to, jako dřív se mi to stávalo, teď už mám v píči, vole, že já mám v píči lidi vůbec nejde, že jsem jako v pohodě. Ale... Takže tak, palec nahoru, je palec nahoru, no. To víš, že jsi v píči. Já už vím, prostě. Co to nezažiju. Jo? Nikdy nebudu takový frér jako Jirka, protože to nejde. Ale já nejsem frér, ty vole, já jsem pejde. Ty právě o to seš frér, když si myslíš, že nejseš frér. No to nevím. Jsi už úplně, a kam úplně dospíváš do Wolverine looku, víš co? Jo. Jo. Ty vole, jo. Takže máš, jakože nemáš ten, že jo, knírek tolik a máš to tady. A to je ten Wolverine, že jo? Může říct. Staň si vody takhle. Nějakou fotku a dodělat mu tam nějaký... Na teď se jak to, jak stáváš z vady. Z té vody. A bude, a bude, no, to by musel být jak vypracovaný na spojení. Tam přijde, já to vyfotoshopuji. Tak to bych chtěl. Tam si dáme do roka. To bych chtěl vidět, ty vole. Tam dám, no, já tam dám nějaký černocha. Jenom ten trup. A pak má, co chceš taky? No, když jsme, ne. Jenom, když jsme u toho, vole. Teď si to říkal Ben Johnson a s tím bylo Kevinem Hartem, bylo, proč jsou tak jako to oblíbený? Protože to mě prodává. Ty máš rád, že jo? Ty prostě máš rád, to vím. Já mám rád Kevina, nebo jako Roka. No. Nevadí mi, nebo jako... Ty máš píči, nebych řekl. Já mám v píči, ale jako chápu, proč jsou tak dobrý. Já to nechápu. Tak protože jde o to, jak moc tě mají lidi rádi, že jo? Tam nejde ani o to, jak moc jsi dobrý jako herec. No. Takže víš, jako, jenom jako charakter. Přesně, no, třeba... Oni jsou až přehnaně pozitivní, že jsou Ellen DeGeneres, tyhle, prostě jako... Jako jestli se teda přirovnat třeba Keanu Reeves, ten taky není jako extrémně nějak dobrý herec, ale je jako... Ale ten je lidi na sociálních sítích. Ten, no, už, je, ten už je spíš jako legenda právě díky těm věcem, ale taková ta dlouholetá, víš co, nebyl prostě jako, i když byl Matrix, tak nebyl podle mě tak velký, jako je teďko. No to víš, jakože teďko je fakt Neo, ale předtím nebyl Neo, protože Neo nic neznamenal. Ale Dwayne Doran Jackson s Kevinem Vole jsou jako reálně fakt velký za poslední třeba 5, 6, 7 let, víš co? A to fakt udělali během těch 7 let. Dělá něco, že? Protože zjistili, hele, musíme to do nich sypat jako píča. Děláme velký show, děláme velký arény, vole. Ten udělal v Super Bowl na té aréně, nebylo to? Bylo to asi 50 000 lidí? No. No, to je 80. Prostě stadion na americký fotbal, to mají všechny takhle. A on tam jde dělat stand-up komedii, víš co? Protože prostě on s tím, on fakt jako jede. A i říkal v nějakém rozhovoru, že on je člověk, on je ze 4% nebo ze 3% populace, která má nějakou jako poruchu spánku, kde mu stačí 4 hodiny a je úplně jako 100%. Že to fakt jako existuje, to, protože ty lidi mají, ale prostě jedou, no. To hrozně moc vydává. Já jako, já jenom se znám a něco se hodně. Já jenom se znám právě a jako herci mi přijdou do špatných. Ale to je spíš jako, oni si asi dělají spíš prdel. Já si myslím, že to není moc ve hereckém umění, spíš jenom prostě nějaký komediální, že je to. Oni kámo potřebují zaujmout těch. Nebo jako na proč dělají Godzilla versus King Kong, víš co? Protože na to půjdou lidi, vole. Jako lidi na to půjdou. Bohužel, ale půjdou. Jako je to taký hovno, no, ale...
Prostě narostl jim Instagram, ještě on začal ten, že on začal ten 5am, 4am club, nebo něco takového, nějaký rock hour, udělal vlastní apku rock a víš, jakože měl fitness a tohle, já vstávám dřív než ostatní a tohle začal motivační pičovat, no, ale a prostě se to nahnalo a teď má nějakých, já myslím, že má přes 200 jako, milionů. Hele, Dwayne Johnson se mi líbil v jediném filmu. A to byl, myslím, že se to v češtině jmenuje Práskač. Tak to ne. Práskač. Ne, to bylo určitě Vítejte v džungli. Já si taky myslím, že to bude to, ano. Co? Hra tam Ethan Hawke. Co? Tak je povídej, tak špatný film. No to je o tom, že má syna a oni u něj najdou prostě nějakou špetku nějakých drog. A oni ho chtějí prostě sebrat. Chtějí ho sebrat a dát to do vězení a najednou prostě se přijde na to ještě snad na něco a ono mu je 18 nebo čerstvě 18 a hrozí mu asi prostě třeba 20 let a ten Dwayne Johnson prostě se rozhodne, jestli s tím, nebo jakože s tím chce něco udělat. A tak se domluví vlastně s těma fízlama nebo FBI nebo co to bylo, nebo DIA vlastně, DIA. To je asi to. A že prostě jim dá nějakýho prostě kápa, nějaký mafie drogový. A to se mi líbilo, to byl jediný film, kde se mi jako líbil, jakože jsem si říkal fajn film, i on byl fajn a tak jako všechno. Jo, jakože vtipný bylo třeba to No Pain, No Gain. Jo, to bylo fajn. Tak to bylo jako vtipný, ale jako nějak, než bych jako z toho byl nějaký unešený, no. Takže ale to Vítejte v džungli je taky dobrý. A skála mě nějaký docela bylo. Jo, tak mě to baví, no, nebo jako baví. Já se na to nekoukám úplně jako kvůli němu, no. Já se na to koukám kvůli tomu, že vím, že tam bude prostě exploze, nebudu to muset vnímat, víš co, tak jak to zapnu, dám si u toho něco, ale můžu to jebat. Víš, jakože úplně nekoukám na to kvůli tomu, že si myslím, že mě to nějak obohatí. Upřímně. No tak to, no, to určitě, ale tak ale zase ten přesně jako ta hodnota toho je, že ti to zabaví, no. A Kevin Hart, to mě nemůžu nic říct, protože to jim piču, tyma, co se mi líbilo, protože jsem viděl akorát ten Fatherhood. Ne, jak se to jmenuje? To jsem ani neviděl. Ne? No. Jakože některé věci tam byly fakt jeho vtipně, jakože jsem, nevím, by to bylo, ale myslím, jo, kurva, dobrý, ty vole. Je to prostě na to, je to na širší publikum. Ale jakože jsou to lidi, kteří dokážou zkonstruovat. To bylo takový nic moc, no. A teď byl nějaký seriál, ne? Jo, Justory. To bych chtěl taky vidět. Jo, jo. Já myslel, že to je film, nakonec jsem zjistil, že to je seriál a to nevím, jestli zvládnu, ty vole, teď poslední dobu. To po hodinách, no, asi 50 minut. Office, zůstaňu Office. Kámo, ty vole, to je tak skvělý, do prdele, Dwighta miluju, ty vole, takový dement, ty vole. A teď si křičí se komentuje, a pak to vyprouví. Je to, je skvělý. Je to naprosto tak úžasný, ty vole. Ty vole, kámo, čím díl se koukám, tím je to lepší a lepší, prostě. Do té doby, než to nebude. No ne, jasně, no. Tam hraje Andrew Santino taky. Jo? V jednom jídu. To je nějaký to. Já přečtu komenty jenom rychle. Jestli tady něco je. Vlastně nemusím. Jako nezajímáš, vole. Ty vole, co to říká? Já jsem spíš myslel, že byste zajímalo vyprávět. Ty jsi něco říkal o tom Dorokovi a já jsem to chtěl něco na to říct. Úplně zdravím pana Domajíku. Kdo to psal? No, tebe už poznávají, ty vole. Kdyby si měl možnost cestovat časem na jeden den, co bys si vybral? Cestovat do minulosti nebo do budoucnosti? A můžeš, ale otázka, můžeš něco změnit? Tak, já bych nechtěl nic změnit, právě že ne. Já bych nechtěl nic změnit. To bych se tam chtěl podívat. A co bych se podíval, ty vole. Koukal bych se to, jak bombardujou to Londýn. Mě napadá hrozně moc věcí, které ti jako strašně nasedou, když řeknu teďko. Ale jako fakt extrémně moc věcí, které ti nasedou vlastně. Já nechci to, protože to bude jako až moc kontroverzní zase, víš co. A tak to řekni se na to, vole. Já bych se vrátil asi o 3 roky nazpátek a zastavil bych hnusnou vraždu George'a Floyda. No aspoň to. Jsme se bavili, že nemůžeš nic změnit. Ne, tak radí se tady. To jsem říkal já, právě, že já bych nic neměnil. On si není co chce, ty vole. George Floyd a ty píče se posedl, ty vole. Ne, co bych udělal? Jak se možná vrátil a podělal se na nějaký jako koncert, který víš, že už jako nebude.
to je jediný, co mě říct, jako do minulosti a do budoucnosti, jako nevím moc, to mě prostě jako ani nevím. Možná bych se podíval, možná bych se právě podíval do budoucna třeba. Taky bych si koupil. Taky jako 50 let a se podíváš a zjistíš, že je prostě ta země koule prázdná, tak jo, tak je to jasný. Já bych si koupil na ten koncert z minulého měsíce, jak se vám podupali, ale debilové vlastně. Jirka, tam stáhej trvy si, za chvíli tady umře 8 lidí, koukej, budeme koukat spolu. Já to nebude, rozumím, ty vole. Já to chci ukončit, no. Ukončit to, čau. Mír, mějte se hezky, papa. Děkujeme moc, koukněte se na Hero podcast Hero profilu, tam je jakoby podcast na Hero Hero. Dumek má taky Hero Hero. No jasně, všichni mají Hero Hero, jako my, jděte se na něj kouknout, papa. Jděte mi. No tak 2% točíte, kolik okolo. Tak mi to počas zapíchnu. Otevřu pivečko, jdeme na další to. Mezitím vám položím další otázku, abyste měli to nad tím přemýšlet. Kdybyste... Je to? Jo, ještě. Kapečky. Já jsem jenom nervózní, protože jsem nesmazal ty předešky. V klidu, proto máme tři kamery. No to jo, ale když poběží jenom ta na nás, vole. Kdybyste si mohli vybrat mezi tím, že budete mít vlastně jako život na ovládání, ale buď budete moct jenom život zastavit, anebo ho posunout do zpátek. A to jaký by výhoda byla, že bys to zastavil? To může zastavit jako na stejným jako roku, jo? Nebo... No, že bys prostě jako, že ostatní se zastavili, že? Jo, takhle. A ty bys jako mohl chodit. No. A nebo by ses mohl vrátit na něčem vždycky. Mám měsíc nazpátek. Takže já bych asi vracel. Takže se můžeš se vybrat, takže výběr je jenom zastavit nebo vrátit se zpět o měsíc maximálně. No, chtěla jsem možná minimálně, že se musí vrátit o měsíc. A zase není tak atraktivní pak, co? No já už jsem od začátku od toho, že bych to zastavoval. Jo, spíš, jako jsem byl taky, já jsem myslel, že to bude trošku těžší pro všechny. Ale jako taky jsem byl od toho, že to zastavím, no spíš. Protože to je taky... to bylo? No, zastavil bych to, zbušil bych tě a pustil. Právě, bych třeba to... víš, tak, že než něco řeknu, tak prostě dám pauz a řeknu si, když mám to opravdu řeknu. No, nevím. Tak to já pomalu i tak jako přemýšlím, jako, já, když jako chci něco říct, tak přemýšlím nad třema další, jako, co se může stát, nebo víš, jako, co ta věta jako způsobí, nebo tak. Takhle, jako, co, když řeknu tohle, tak teď mi odpoví tohle, nebo jako, víš, jak to myslím. Šachy prostě. No jako, nechci jen úplně myslet, že to je jak vole Nicolas Cage a Next. Já jsem si ani neto, mě to ani nedošlo, kámo. Promiň. Ale jako není to lahodná chuť. Není to lahodná chuť. Je to takový jak to? Je to jak pivo ze Sodastreamu. Ty pičo, kámo, dneska má dobrý... Ty jo, dneska má dobrý přirovnání, kurva, dobrý ty vole, ale... Mě vůbec nenapadlo, ale jo. Děkuji. Něco na tom je? No, oni to pijou, je to v kafárně, že jo, a to tam to pijou všichni ty vole snad. To je přesně nějaká, já vůbec nevím. Vždycky to první mi chutná, jo, že si ho dám, vypiju si ho jako relativně normálně, rychle. A druhý si vemu a prostě smrdí to, jako když rychle vyjechneš pivo a vybleješ yes, ho zpátky. Yes, yes, yes. To má dneska války. Yes. Jo, chvíli ty jo, v tom. Takhle, že mi vždycky to druhý takhle chutná, ty jo. Zasraný přes nějaká, ale poslední dobu je fakt jako hodně oblíbený pivo, já tomu nedokonuji. Tak ono je levný asi, možná taky to tě bude, víš co, a jako korona. Já bych ani neřekl, že to je jako, nevím jak lahváč, ale jako to čepovaný nebo točený. Ale dneska jsme byli nakupovat, právě dneska jsme byli v té ulici s pivem a byli tam týpci a říkají, no jako zlá nebr, ten byl byl nemusný, ale vem Budvar 33 a jo. No mě spíš hlavně fascinovalo to, že ty seš prostě, jak je to dlouhý, bude 20 metrů, 30 metrů, 20 metrů, nevím, 20 až 30 metrů dlouhý, prostě dva regály, ty vole, 2 metry vysoký, no. A frér řekl, tady vůbec nic nemají, tady není výběr. Ty vole, tak já do těchto velkých obchodáků nechodím, mám vždycky takový malý, co mám v okolí a nechci se mi nikam chodit, ale věřím, že tam určitě bude mít co vybrat teda. Kouži, já si taky neumím vybírat, to jsem taky nebyl. Ale že bych řekl, že tady nic nemají, tak to... Kouži, že třeba to Ostravana, tak to mají v Tesco Express třeba. No, to byl v Tesco, že? Tesco Express, tak.
Ale to je na jednu stranu, když se ti pomalu je jedno, co uděláš, ale když to pivo je hnusný, tak ty ho dostaneš do Teska, ty vole, tak prostě začneš toho, protože prostě... Jako nejsi najednou miliardář prostě, ale tak jako prodávat se to asi nějaký množství jako bude, že jo? No určitě, určitě, tak je důležitý to. Ještě takový coach úplně, ne? Určitě, nějaký je to důležitý, že jo? No ne, že je prostě důležitý, že když máš nějaký produkt, tak je důležitý být prostě v těchto těch velkých obchodech, no. Teď zníš jak fedin. Je mi to jasný, vole. Já, jdu píši, no. Martine, je legenda. Ale to by ho mohlo, jako pupnout, kdyby se dostal. Jo, teď jsme dělali, bude deluxe, jo, luxury bag. Luxury box. Se šmarcem. To pak ukážu, kde jako jsme dělali. Vypadá to dobře. A měl by nám dát nějaký novochutnání. Na a jestli mi dále jenom to jedno vánoční kámo, tak to dám bráchovi. To je jasný. To je, tak si musíme koupit. Jo no, proto já už mám věc. A tak my nechcem box, ať nám dá plechovky, jo? Jo, to já mu řeknu, ať nám dá plechovky, ale kdyby náhodou dal jenom tohleto, protože já nevím zase, co budeme dělat. Ale uvidíme. Ale jasně, uvidíme. Doufám, že je motel. Jsme byli v tom Loki. I s Feninem právě. Ty jsi byl taky tam. No, my jsme šli točit, že jo, do Lokiho. Aha. A burgery. A dali jsme to dohromady zkusku. A právě jako, že si tam s ním dáme oběd, no ale já jsem šel točit jídlo a kuchař na mě. Vy tady něco točíte s Feninem, jo? Neboj, ke všem se dostane. Ale jak přijde takový Fenin? My jsme neviděli, asi auto normálně. Asi autem, ale přišel a měl, že jo, Mickey Mouse polo tričko, ale... Jo. Vlastně, vlastně, on je hrozně super, on je hrozně skvělej. Král, tyvo, legenda. To věřím. Martina legenda, tyvo. No jako mě i překvapil, já jsem byl zajímavý, ten Míra Hejda. Takže já se prostě nevím, prostě se mě, na mě působil divně z těch, víš kdo to je? Z těch sociálních sítí. Asi ne. Točil dřív, já to jediný, co si zvedně pamatuju, měl na očku tu limuzínu, nebo něco takovýho dle. Jo, počkej, já už vím! No. Takže Míra Hejda? Jo. Tady bude. A to, že je to manžel Zorky Hejdový, tak to by trvalo tak rok, než by to Zorka Hejdová, dopadlo. To je tady ten. No. To ona moderuje, moderátorka. Kde? Na Nově? Moderuje. A občas Nová. A taky moderovala nějaký ty social awards a takový. To znám, že to je na Nově. To je Zorka. Ona dělala Snídaní s Novou. Snídaní s Novou určitě dělala. A ona většina lidí, kteří dělali Snídaní s Novou, tak byli i na Evropě 2. Mě přišlo, jestli mají mezi sebou nějaký deal, nebo jestli si dohodli. Tak to je propojený YouTube. Vlastně, no. Ta česká kotlina není zase tak velká. Ona to není tak velký, no. Jakože ty vole fakt... No ale pak přesně vole 10 lidí dělá všechno prostě. A tak dobře pro ně ne, vole. No pro ně jo, ale pro ostatní vole to na piču. Zatím dobrý. Ale takže by úplně v pohodě, ty když to vemi, já jsem tam prakticky, ten den jsem tam rozhodně se dá říct, že jsem nic nedělal, minule jsem tě aspoň točil, ale teďka, když jsem tam byl ženy, co jsme natáčeli, tak jsem tam prakticky jenom stál prostě a nic jsem nedělal. A než jsme vstali, seděli jako u jiného stolu a pak Míra zjistil, jako, že k ním patří a přišel, čau, já jsem nevěděl, že jste tady taky s náma a tohleto, pak se i s náma loučil a to. Jako dobré. A nejlepší bylo, jak s ním přesně. Natáčeli jako na normální, že jo? Na normální jako kameru, na větší. To točili ty vole hodinu nebo a pak přišel Johnny, že s ním něco natočí, to bylo hotový za 5 minut. A co budeme ještě točit? Ne, to všechno. Aha, tak jo. To myslím se střelit ještě, no. Ale vlastně tam se nemaká. Jsem o to věděl, že mám až pak podnik. No. Půjdeme asi... Já bych dal možná content. Content, jaký content dopíš? Dáme content? Ty připravuješ, co to? Jo. Nemáš Jirka na ně připravený? Nejsem připravený. Já taky ne. Tak klidně začnu. Jestli chcete, tak začnu, já něco vymyslím rychle. Ale dal bych content a pak mi dal ještě otázky třeba tři. Tak můžu. Jo? Já jsem teďka koukal na toho, na ten Jason Bourne. Poslední díl ze série Agent bez minulosti. A dobrý to jo, na to kolik, už je to asi čtvrtý film, tak pořád mě to jako baví. A že fakt já u toho sedím, vždycky říkám si, to si opravdu myslíš, že ty agenti ho přeperou. Kokoti, ty jo. Prostě fakt úplně už jdu s tím, prostě, jako, ale není jako, že bych to bral, jako, že to je blbost ten film, nebo něco taky hodně. Ale prostě mě, jako tak, ta postava prostě jako popsala, nebo to, že prostě už jsem přesvědčený, že ho prostě nemůžou porazit. A to, co jsme teď koukali, a já jsem to viděl už před pár lety, ale to spíš, myslím, že spíš taká jako nebo myslím, nemyslím si, že vás to asi nějak posloví, nebo to, a jmenuje se to, nevím jak v angličtině, ale v češtině je to Ďábel.
A je to potom... Jo, v tom Vítavu? Jo. Je šamán. Jaký den z nich je Satan? Tak to jsem asi neviděl, hoši. A není to špatný, mě to docela jako baví. Není to špatný. Je to prostě... Tam je, že u toho jako vypravěč vypráví, že prostě, že mu... Máma vždycky vyprávěla, že vždycky, když někdo jako spáchá sebevraždu, tak jako díky tomu se ďábel může jako snad jako objevit na zemi nebo něco takovéhohle a jako snaží se někoho zabít a přesně a zaseknou se asi pět lidí ve výtahu a jeden z nich je jako ďábel a postupně, jo, a postupně tak to, a vždycky, když se ho někdo snaží jako v tom zabránit, tak taky ho to. Jo, ale to je druhý. A vím, že ten byl, když jsem to viděl poprvé, jak mě úplně kurva překvapilo, kdo to vlastně je a tohle to jako nebyl. Já jsem koukal asi po dvou letech, pak po druhé, jak jsem se tomu díval, protože jsem zapomněl, že... Není to špatný, ale není to žádný Oscarovej ten, ale jako špatný film to není. Takže Jason Bourne. Jason Bourne, dobře. A tak. Fakt není, ještě promiň, fakt není ta zelená zóna, jako nenavazuje na to? Já jsem měl pocit, že jsem to někde četl. Jenom je to stejný režisér. To bude navazovat třeba na spolupráci s režisérem, to je Greengrass. To je to, tady režisér, co točil Borna a pak i Zelenou mínu. Nebo Zelenou mínu. Zelenou zónu. I kdyby jako takový jako ne jako úplně takový to volný pokračování, nebo takový... To jasně, no jasně. Jako nepamatuju si na tolik Zelenou mínu. Míly ani zónu. Míly jsem ti psal do komentářů, že máš natočit na boju. Jo, no. Jestli je na boju, tak jo. Na boju jsem to. Je to boju? Jo, tak to bylo to první video, co se mi tam objevilo. Tak to udělám. A jaký video mám příště, tak jsem to tam nenapřítal. Tak to udělám, tak to dík. To bych to měl kontrolovat víc. A teď právě minule jsme si nějak posílali tu zprávu, že měl být Shaquille O'Neal, že jo? Kandidát jo, na toho. Jo. Pravda. Tak jo, tak já a můj content doporučuji youtubera jménem Bold and Bankrupt. Kámo, to je nejlepší YouTube content na světě, vole. Už jsem to tady jednou pouštěl, ale to je borec, Brit, s Janglem, viď. A cestuje po východě, takže prostě Rusko, Bělorusko, Ukrajina. A teď byl, naposled byl, ty vole, tak teď nevím, jestli v Litvě nebo v Lotyšsku, že se mi to plete. Ale myslím, že to byla Litva. A tam byl s nějakým ještě kámošem, co... Mě z Mongolska, že Mongol, ty vole, pořádnej, ty vole, jebač, ale ty vole. Jebač. Ale... Prostě do rok to Mongolska. Jebač. Do rok Mongolska. Ale nějak chlastali byli nějakým, prostě asi v kebabu, byl to nějaký kebab a oni tam potkali nějakýho v 90. že to byl prostě mafián. Tak oni se tam s ním zkámošili a prostě šli k němu a chlastali tam a on dostal od nich prostě... vlajku Litvy komunistický ještě, která je tam zakázaná, takže jí tam dostal nějaký ještě věci od nich, prostě on je jako fascinovaný prostě komunismem a tak, proto prostě ne, že by jako natáčel videa jakože přímo hlavně jako nějaký turistický, ale spíš prostě on fakt jede prostě autobusem jako na Ukrajině autobusem, což je prostě... Dobře si vím, koho myslíš. Takový ten... Když jsme na to koukali spolu tady? No. Jo, no, tak no, já jsem debil, že jo. On hrozně zapomíná, všimci jsi to? No, to si... Proč časy, ty vole? Pojďme se zamyslet, proč asi tady jako, zapomíná, ty vole? Že já fakt kolikrát jako registruji, ne, jako určitě to není to jako, že bych... To já to myslím, že to vědomý. Vyčítat nebo něco takového, to určitě ne. Ale že vím, že kolikrát třeba ty mi něco řekneš. A já ti to třeba jako já taky zapomínám, ale jsou věci prostě, které nevím proč, ale prostě nezapomenu. A pak ti to prostě zopakuju a ty, jo, fakt, to je dobrý, to bychom mohli takhle to, ty jsi to říkal, ty. Jako třeba, jak jsme teďka stříhali, že jo, tak jsi mi přesně říkal, že mám prostě něco dělat s textem a já jsem to, teď jsme, říkal mi to, já nevím, dva týdny zpátky, teď jsme tady stříhali a já to dělám. Jo, vidíš, to jsem ti chtěl říct, abys to dělal. Víš, co mám tolik skvělých nápadů, že prostě jako nemůžeš mu všechny zaznamenat. Ale jak jsem to, tak jsem si vzpomněl, že občas koukám na kůl, asi to je speciální. Prej, nemám content, ty vole, škáště. Mě to napadlo na základě toho, co řekl to, a to mě napadl ještě jeden dokument, ale to je to. Ale že na kůlu dávají, jmenuje se to Fotr na tripu, a je to, já nevím, jestli Jirka bude vidět, určitě nebudeš vědět, ale prostě jaký autosalon, tak je tam, tak to točí jeden týpek, který snad to už zakládal, ten autosalon, že ho dělá prostě celý svůj život. A bere svoje dvě dcery,
posadí je do auta a přesně taky a jede vo Ukrajina, teď jsem koukal, že v Iránu a v Iráku jo, prostě a jezdí a nejede prostě po letoviskách, ale prostě jedou v autě a poznává fakt jako tu kulturu a tohleto a že jako, že bych se musel koukat na cestování, to ne, ale on je taky jako i vtipný, že na něj se fakt jako dá koukat, je jediný člověk, který ho z toho autosalonu se dá koukat. A je to fakt jako dobrý, má to půl hoďky. Jo, to je docela barecel, já jsem myslím viděl díl, když byli na Islandu. No, to je to možný, no. A vždycky myslíte na to, že já to pak musím hrát na Google, jo? To by nejde. Obrázcích. Ne, to nejde. To. A že on i říkal, že byl, tam ještě něco. Že byli někde v nějaký takovýhle jako zemi, která na tebe nepůsobí úplně dovolenkově nebo co, a že ty lidi, ty domorodci, prostě ty obyvatele tam viděli, že tam přijel prostě sám a on se kameramana dělá manželka podle titulku. A že jako tam přivedl takhle dvě dcery a že oni mu tam jako řekli, že jo, tobě se tady nic nestane, vidíme, prostě si přivez sebou to, že se jako nás nebojíš, nebo to takový hodle a to. Jako je dobré. Já jsem jim poslouchal jeden podcast s ním a jako fakt, jako je vidět, že to má v té hlavě srovnaný. Srovnej to. Jmenuje se Josef Vrtal. Teď mi to došlo. Josef Vrtal. Expert Pepa na Instagram. Já jsem Suchan, já jsem Vrtal. Já mám ten, před týdnem asi vyšel, před týdnem v pátek teď, myslím, vyšel na Netflixu film s Cumberbatchem nový. Já věděl, že jsi to věděl. To je šumý, ale to je docela dobrý, je to taky hodně atmosférický. Ne, to, co mě první napadlo, ale jsem to, myslím, že jsem to ještě nedoporučoval. Ale taky jsem neměl content připravený. A teď tady shodou okolností, že je Chris Hemsworth v Praze, natáčí Extraction 2. Což mě trošku sere, protože ten konec prostě měl znamenat, že je prostě dead. Když umřel, ne? No, neumřel, že jo? No, neumřel. No. To mě na tom sere jiný, až on kdyby ho střelili o dvakrát mým, tak tomu věřím. A on tak konec, jo, takhle. To je no, ale prostě Extraction jednička je skvělá. Už jenom kvůli té 9-12 minutové scéně bez střihu, která je fakt jako... Prostě občas si to fakt jenom pustím, jenom to. To je ty vole... To je úžasný. Jenom se takhle rozvážil a musel mi to pustit, když jsme se tady netkoukali ty víči. To je úžasný, jo. Ten Rogan, že vždycky právě kouká na tu scénu Vika v tom klubu. Jo, jo, to taky skvělé. Že na to kouká furt dokola, nebo že měli nějakou fitness challenge, že prostě běhal nebo něco takového a měl furt puštěnou dokola tu. Ta muzika do toho ještě prostě. Mám mašina. OK, to je ten content. Já mám ty. Mám tady otázky nebo další jako hru. Kdo nejspíš? Jakože kdo nejspíš z nás? Co vám přečtu? Takže kdo nejspíš z nás bude mít nejvíc dětí? Dominik. Jako neříkám, že... Já se bojím toho, že by se mi párkrát nemuselo povést. Pull out. Perfektní. Pull out. A mluví z něj zkušenosti. Je to jasný, ale... Jako jo. Ale... je to pošéfený. A tak jako zase na jednu stranu. Ale asi jo, no. Já si myslím, že nikdo nebude mít žádný extrém. To jo, ale jako myslím, že nebude mít žádný. Ty vole. Asi jo, no. Možná spíš ty, protože ty když staneš pak manželku, ty vole. A pak budete zachumlený toho doma, tak možná bych mohl mít třeba tři malý profesory. Problém v tom, že přesně u nás už tři je to, co může být nejvíc, že jo. Jako, no, takže právě to je jediná jakože wildcard tady, vole, jestli náhodou si čtyřikrát neucák, to někde. což jako bych na to třeba kurz 5 dal, protože je tam určitá šance. Ale Dominik ten... 12 aspoň. Ten se o to jednoho pokusí a rovnou budu mít takový štěstí, že to bylo trojčata. No jako je fakt, tak ale je fakt, že... Ty jsi to miliony. Počkej, jo, je fakt, že... Nějak jako jak máš genetiku a takovýhle, takže jako, že dvojčata prej snad vychází jako snad ob generaci nebo něco takovýhodle a na mě to vychází, že bych teoreticky, no, že mý máme. Takže bys mít radši, vole, jako třeba dva syny, to je dva syny a dvě dcery, anebo, to je jedna volba,
a nebo spíš jako chlapa a ženskou, kluka holku. Jakože buď míchaný, nebo prostě, jakože jedno pohlaví, ano, no, trapadlo pohlaví. Gender? Já nevím. Jestli chceš, aby oba měli péro, a nebo píču, a nebo aby byla píča a péro. Nebo péro a píče. To je něco lepší, co říkáš, ale dobře, no. Protože já bych radši měl asi dvě ty stejný. Protože si myslím, že... No i když to nevím. U každého máš jiný. Já jsem promíchaný. U každého, no. Jsou víc pošáhaný, podle mě, když jsou právě stejný. No jakože, no. To jsou většinou koloně hnusný, ale. Jako jo, no. To mě sralo, že budou vůbec spola stejný. Jako. A zase, když budeš mít dva kluky, tak máš dvojitou šanci, že budeš mít děti dřív, než vnoučata dřív, než chceš. A když budeš mít dvě holky, tak budeš mít přesně ty nervy, že to, že nechceš, aby s nima dělal to, co s nima děláš ty. A ještě dvojčata, že jo, do toho. Tak to je úplně to. A jsou trojčata, vole, že se narodí jako dvě holky a jeden kluk třeba? Vůbec nevím. A vy v Čechách se narodili nějaký paterčata, že jo, ale vůbec nevím, jestli to, jestli měli všichni stejný to. To je míchanice, asi, no, asi je to fakt jako náhoda, že jo? Jako u psů prostě. Ty no. Už jsme se dostali. Mám tady další. Kdo nejspíš z nás by se jako dostal, kdyby někoho zavraždil, takže se to nikdo nedozví. No, prostě jako, že nepůjde sedět, takhle. To get away with my mother. Prostě, chápete, co myslím. Jo. No. No určitě ty to nejseš. Já si myslím, že asi, samozřejmě, že bych řekl sebe. A pak si budem, ne, bych někoho zabal v nějakým prostě afektovaným úplně, tak bych to neudělal, vole. Já bych to jako promysl, abych to rád udělal, vole. Ale jako proč, víš co? Protože když bych to plánoval, tak ti to jako omezí potom týdnu, vole. Jako úplně nevím, úplně v tomhle tom neznám Jirku povahu, ale když započítám to, co si teďka řekl, tak si myslím, že Jirka má asi jo, no, šanci. Jirka má největší šanci. Nějaký jed nebo něco. Jak máš myšlení, jak mi zabiješ? Ne, tebe ne. Proč? Proč ne, Jirko? Nejsem si dost dobrý. Jirko, uděláme z toho vlog. Jako podle mého názoru je nejlepší, jak se zbavit těla a prostě hodit do základu. Prostě to už nikdo na to nepřijde. To prostě jste... Hele, jako já mám takový štěstí, že po mně by rok potom by ten dům museli zrekonstruovat, nebo něco takovýho, tyvo. Jste do základu nějakého baráku. To se zase nerozloží, ne? Asi ne, ale to už fakt nikdo to. To mě zajímalo, co se stane s tím, když je takhle zalitý betonu. Podle mě bude stejný. A jenom jako ty místo to se bude vytvořit. Něco se musí toho. S tím stát. Ne, nestane se s tím nic, ale. Fakt ne, budeš tam, už to by nikdo nepřijde prostě. No ale no, něco, se masem, něco se s tím masem a tohle musí stát. Nestane se s tím nic. Už je to 10 let. Fakt nic se nestalo. Trénovitkovi, nenápadně. Ale jako, víš, vždycky, když jsou takový ty dokumenty o těch drogových dealerech a teda, tak si říkám, že jak to kurva dělají ty lidi teď, ty vole. Dřív to byla sranda, ty vole. Teď máš všude kamery, ty vole, všechno tě sleduje, ty vole. Kámo, v těch zemích, jako je Mexiko, to mají úplně... No jasně, ale v té zemi jo, ale dostaň to přes ty hranice, když tam je, ty vole, plot a všechno to. Hlídaj ti vodu, hlídaj ti vzduch, hlídaj ti, když jdeš přes hranice, tak přijdeš kontrolu. Ale pokud máš dost peněz, tak ti ale vždycky tam je nějaká část, to je přesně to, že vždycky je aspoň jeden člověk, co ti to posere, prostě. Proto jsou pak ty takový ty bossové velký, který to zprostředkávají těm ostatním bossům neodkutelný, že jo? Takže přesně tenhle ten týpek jenom přijde za ním, on už to udělá, že jo? A nikdo tam jako další není jako zodpovědný, je tam o třech lidech, že jo? No, četl jsem tady ty otázky a je to debilní, protože všem to vychází na mě, se mi zdá. No, tak... Já mu to přečtu, jo. Kdo nejspíš by se vytratil z nějakého tripu na to, aby šel flirtovat s nějakým totálním cizincem? Našel. Kdo nejspíš by podvedl svoji... Snoubenku. Já myslím, že odpověď známe všichni. I když jako nevím, já víš ne, co. Já jako kdyby šel do snoubenky už, tak se na to asi jako vysvědu, ty vole. Já si nemyslím. Ale zase, asi jo, no.
Jakože to nedělám, ale... Jediná hodná odpověď mi vychází prostě stejně Johnny, takže... Sorry, no. Prostě to nemyslím. Jakože to chceš vyhrát? Ne, ne. Nechci, já to nemyslím tady o nikom. To nevím, to nevím. Tak to je jenom jako nejspíš, ne? Jakože by to někdo udělal vůbec nás, ale nejspíš, víš co? Tak jo, ty. Cože, jo, vole. Kdo je, kdo nejspíš se naštve pro... Ale, že, ale on víc chlastá, ten se spíš ožere, ne? Něco tam. On když se zboří, tak se zboří. Ale schopný se ovládat, když chlastá, ale... To můžem zkusit. Já to vím. Tak už budu slovenku, tak já bych... Vytastáme furt, jsi zvyklý na ten stav, ale on... To je to... To právě víc se uděláš nějaký průser, když nechlastáš a pak se zboříš. Víš, že jo, že se to... Nikdy nevíš, kdy se to proti tobě otočí. Hm? No, vidíš, už je na vážkách, už nevím. No, furt bych to, no jako, nechci si to ukrást. A pak je tady, kdo se nejvíc naštve kvůli stupidním důvodům? Kdo nejspíš se dá trans surgery? Trans, cože to? Trans, předání na trans. Jo, takhle. Ježiš, možná je to Jirka, že... protože jo, se proti tomu strašně čertí, to je vždycky... Ne, spíš, že je takový jako vachovský typ místo, že by si prostě třeba v těch 60 řekl, no proč to nezkusit, mně se spíš nejvíc líbí, jak vždycky, když přemýšlíš, že co by si dělal, kdyby si mohl být den ženskou, tak vstadím se, že 99% chlapů řekne, že prostě, že by byl kurva. Že by si šel za prostě němrdat hned. Jo, takhle, na den. No. Jo, no, no, co jí chci dělat, tohle, když můžeš hned. To mi tak chce. A vtipný by bylo, kdyby ti to vyšlo a měl si, dostal jsi to. A pak to nechal ty? Tý typce? Ne, ty bys měl krámy ten jeden den. Jo, takhle. A já bych to, udělal tak, abych byl těhotnej, nebo těhotná, a ta typka se to musela ten další den vzít, jo. A musela to řešit, jo. No právě, ono by to zjistila až za 30... Jo, nevěděla proč, vole. Já se s tím neprtala. Říkal, to ukončíme takhle, jako to Louis C.K. ukončil. Louis C.K. to říkal, že se mu líbí tyhle ty dramata, kde přesně se to vymění a takhle, ale že chce vidět nějaký, nebo dramata, komedie, ale že chce vidět drama v tomhle srovnání, kdy si to syn vymění s mámou. A je to celou dobu jako prostě, že ten syn je v tom těle tý mámy, víš co? Prostě. Přesně, a přijde táta domů, víš co, jeho mrce a on říká, prostě jako, to bylo hrozný, ale nechci říct svýmu tátovi, ne. Víš co je dneska za den? A fakt ta máma, že jo, prostě tam čurá na tom záchodě. No co je, musel bys ho vykouřit tátovi. Jo, takhle. Blowjob day, vole. Blowjob day. National blowjob day. Tak na tom to ukončí. Mám narozeniny, víš, co tě čeká. Sobotu prohlašujeme za blowjob day, takže se na to můžou těšit. Nebo chyb, on je národní. To... V sobotu? Ne, no nevím, jestli v sobotu, ale myslím si, že to je někdy v tomhletom období, teďka je normálně národní. Jako dneska. Tam. A zítra, a zítří. Prodloužený víkend. Prodloužený. Good, krása, kolik máme? Netuším. Hodina 7, nádhera. No, no, to je krásný. Řekni svoji rozloučecí tu. Čus, pičus.